vás Vondry. Takže čau lidi, vítám vás Vondry a dneska tady konečně u vlogu. Pokud si říkáte, proč jsem zamaskovaný, tak je to z toho důvodu pro hlasování. Pokud chcete, aby jsem se odmaskoval, tak dejte palec. Tak dejte palec nahoru. A pokud ne, tak dejte koment. Je to konečně vlog, jak jsem říkal. Já vím, teď kopíruju nejfejta. Jestli chcete to, teda mě odhalit, tak dávajte lajky. Pokud si nechcete, tak dejte to lajky. A teď vám ukážu, jak se to natáčím a se k tomu postupuju. Takže jdeme na to. Takže tady mám kompa. Na to jsme ty hry. A tady mám epický sluchátka. Vidíte? Mikrofon. No, takhle to teda vypadá. Dali jste odběry a toto. A pokud se vám video líbilo, tak jasně, že dejte like nahoru. A pokud ne, tak si dejte like